Já se omlouvám, já to maličko uvedu, protože je to natolik jako okrajový koncept pro většinu lidí. Tak k čemu vlastně došlo je, že přibližně před 10 lety jsme si pronajmuli vojenskou základnu v Bratronicích nedaleko Prahy a budujeme tam lepší, horší svět. A o tom, jakým způsobem se nám daří 10 let ten projekt provozovat, je ta vlastní přednáška. Raketová základna Bratronice, bývalá součást protiletadlové obrany hlavního města Prahy, a vybudovali jsme tam vlastně v podstatě něco přirovnatelné ke country městečkům, takovým těm westernovým, který znáte. Takhle to vypadalo v roce 2015. Legendy tvrdí, že ve skutečnosti celý ten areál se pronajmuje metaláci z Prahy, protože už je nebavilo chlastat v hospodě. Legendy mají pravdu. Jo? Takže ta komunita LARPerů, live action roleplay, lidí, kteří mají rádi komiksy, kteří mají rádi filmy, tak tam uspořádala první ročník festivalu Junktown. To je jedno z měst ve hře Fallout, proto taky ta rest, proto ta stylizace. Takhle vypadal areál vlastně na prvním ročníku. Vidíte tam, co se tam vlastně udělalo, v podstatě nic. Uklidil se bordel po vojácích, lidi s kostýmama se sdružili do kmenů a ty kmeny obydlují ten areál. Tohle to je náš kmen zdravotníků, nebyli zdravotní, jsme normálně regulérně kvalifikovaní zdravotníci, dáme krásně, vidíte náš zásah na zlomenině provádí ho člověk, který pravidelně jezdí na Ukrajinu do první linie. Další věc, zajímavá věc, který třeba došlo samovolně, je, že na základě filmu Jagger krutá hra lidi z toho vyzobali, ten Bčkový film z 90. let, tak lidi z toho vyzobali pravidla, sestavili hru, pojmenovali Czech Jagger a hraje se v České republice Liga, přesah vlastně z toho areálu do civilu. A s tím souvisí, že ta hra je násilná, bylo vidět čuch, bez který tam je. Takže samozřejmě, vzhledem k tomu, že se tam dějou divoké věci, tak bylo třeba zavést určitý pravidla. Takže žádný plavé meta. Ne, že bychom je neuměli udělat, umíme je udělat, ale plavé mety se nese zatrhne. No a v současné chvíli, o 10 let později, tady vidíte našeho šéfa. Ten náš šéf, který má věci pevně v rukou, a vpravo vidíte tu strukturu spolku a počet odpracovaných hodin. Od ledna do května máme evidovaných 20 000 hodin. 20 000 hodin jsme odvedli na práci na areálu. Tyhle hodiny evidujeme díky portálu člena, který jsme si vytvořili, protože spousta z těch lidí, kteří tam jsou programátoři, ajťáci, kreci, náš vlastní platební systém, všechno řídíme přes Discord, máme hromadu tabulek Google, která je sdílen, je to prostě velikánský korporát a zásobujeme ho zvenku lidma, který k nám jezdí na brigádu. Díky tomu portálu člena a evidencí brigád my můžeme přitáhnout lidi zvenku, kteří tam chtějí přijít na brigádu a díky tomu jsou zavedeni do systému, takže víme, že tam odvedli x hodin a můžou postupně v té hierarchii stoupat vejš, až se z nich stanou správci, anebo radní. Je to vůbec zábava, když už máme takovou hierarchickou strukturu a je to de facto částečně, už to běží na korporátních modelech, tak je. Protože můžete dělat věci, které máte rádi. Můžete dělat věci, které vás baví. Jo? Můžete si postavit kostýmy, můžete si postavit auta. Ten tank, ten kluk postavil. Teď staví ponorku. Jo? Je to normálně. Všechny tyhle věci, to auto, které je vpravo dole, tak to je vytřaska, mám podvozek z autobusu a Tatrovka, vzduchem všechny tyhle věci, ty lidi vyrábí, je tam obrovská míra kreativity a vnitřní investice těch lidí a právě díky tomu můžou vznikat takové věci. Tohle je obydlí, to je část kmene a vzadu je jejich obydlí. To je stavba, která v noci takhle svítí a má být jako meteorit. A to je právě to, co vede k té udržitelnosti. Protože lidi jsou rozdělení do kmenů, to je obydlí jednoho z kmenů, mechaniků a motorka. A díky tomu, že ty lidi jsou v kmenech, tak vlastně my nemusíme řešit tu koncovou agendu. Koncovou agendu si řešit kmeny sami a my spravujeme vlastně požadavky kmenů. Takže správci udržují areál, rada udržuje nějaký právní pořádek a tak, ale kmeny dělají tu práci de facto. A výsledkem té práce jsou festivaly třeba jako je tenhle.
Jo, ten areál, který jsme viděli v roku 2015, tak to je stejný místo. Ta banda špinavců prostě dovede celý areál takhle nádherně zabit. Zase, tohle je samovolně vzniklá sranda, ten program si tam vytváří do velký míry lidi sami. Tohle je slavná bitka Atomový kněz versus Kult Mechanicus, kde zastávající benzín přepravili atomového kněze a získali slavné tabulky. My můžeme tyhle akce, které tam jsou, dělat buď to jako spolek, pak jsou to spolkové akce, anebo je můžeme půjčovat. Jo? Takže i když si řeknete jako kmen, anebo i jako externista vnější, dá se ten areál pronajmout k osobním akcím, team buildingu a teda záchranářským nácvikům. Tak tohle je třeba další akci, kterou nepořádáme my, pořádají ale lidi od nás a ty si ten areál učí. Tohle je hrozně zajímavá akce, americký středozápad, jmenuje se to Redneck a v podstatě se tam všichni hrajeme na ty největší vidláky, co si dovedete představit. Jo, takže nespoutený násilí, zase další zajímavý projekt, není spolkový, je zase jedno z kmenů nebo 2 z kmenů a je to Bašava, je to východňáry, Slováci, balkánská hudba, černá kočka, bílej kocor, hromada srandy, živá kapela. Tak a kvůli čemu to vlastně říkám je, že celá tahle ta masa lidí se podílí na tomhle festivalu. To je jakoby highlight. Vidíte tam soupis toho, co tam všechno je to strašný práce. To je prostě nepředstavitelný objem práce. A v podstatě valná většina z nás, po tom, co dáme ten festival, už jenom vzýváme pivo, vyfotíme se a doufáme, že to PTSDčko nás tak do měsíce, do 2 přejde, protože ten festival připravy trvá přibližně rok. Takže jestliže nějakým způsobem udržet takovýhle komunity, aby fungovaly, protože nás je přibližně 700 a v širším spolku 6 000, tak je nechte lidi dělat, co mají rádi.